Já si myslím, že jsme vám to narinovali tu hladinku dobře. Tak by jsme tak neblbli teda, jako hned do začátku. Aspoň na to máme sílu teda. Dělat také pičoviny na konci, tak se rozsekáme. To ono se ti aj roztáhnou cévy, víš, u kořálku, jako třeba my, když jsme s Peťou chodili do fitka, tak jsme si dávali malého panáka, no panáka, jo. A on má si to rozpoukli a roztáhnou. Takže možná to pak nás ty nohy tak netrápí a se prokrbuješ rychleji. To je dobré, že na něho mohli zařvat, že bacha. Že máš ještě výhodu, jakože no ještě tam mohli zachránit, že on ti fakt uhne. Že ho prošustí, že jak tady jsem ho zastavoval, čekal. No, tam jsi prošustil, no. No, s tím minul úplně. To bylo vůbec, úplně jsem viděl, jak jsi byl. Je to krásný, jo. Jo, vyšlo nám to, že? Krásně, úplně objednaný, fakt. Ta jama teprve bude? Co? Ta jama. Jama. Teprve bude? Ta jama. Ta jama. Jo, bude. No, ani tím dál. Jo, ta. Na ní jako víš. Ty jo, ale šustíme to strašně rychle, jako jsme nedole. No. Že? No. Jo. Jsi tak 5 minut nám to dá. Ani ne. Ani ne. Kostě už taky neodpočívá moc. Ty se zobul a říkám, ty on už je dole, teď on už čeká, jako. Zjistil, že ty závodnice fakt lítají úplně jako žádné jako obloučky. Lát, jo. Tady je ta jama. Ale myslím si, že jsme tady jediný, kdo to tak půjšťáš už sem tady. Teda. To nás musí mě za dobré magory. Dneska jenom ští. Ale tady by bylo pěkné video to rozkulit, no, no. Ne, já jsem musela právě, že co? Kostě by se mohli už natočit, no. Co? Mm. A víš co, že by bylo dobrý natočit nás, jak skáčeme tam dole? To jo. A nebo jestli jít do toho... z toho parku točit.